To chceš nám uvíc nebo něco? Ale pojď. Čau. Počkej, a jak dlouho vědí neuškodí, jak dlouho to můžu popsat? Ty len, je otázka, jo. Tak tři sekundy? Pět? No, je těch pět a když prostě to bude hovno, tak prostě klidně dál. Jak se budeš cítit po těch pěti sekundách? No, vidíš, jo. No prostě jak se budeš cítit těchto spolků? Ty vole. Tak jo. Najednou, jo? Najednou, jo. Takže a Habanero 350 závů, 350 tisíc závů. Já bych to moc nečuchal, teď jsem rejel. Tři, dva, jedna. Jak jo, bývali to? Ty pičo. Ty vole. Ty kudeš krábe. No a jo. Já už chápu, že tak. Skloužíme celý. Do piče. Ty vole. Teď to tím horší. Fuj. Ty vole! To je úplně opotil, to pičo leze ušima. Super, rozpadlo v puse. Ne, já se šálo učí, ne. Ty vole, ne vole. A je něco to válce, jo? A to mi nikomu nepomohlo, ale na chvíli. Jo, že? Na pár sekund. Jo, a je zlu. Lečím, jo. Já fakt úplně cítím, jak mi hoří uši. Já hoří tady. To byl nápad, zase jednou, ty vole. Dík. Fuj, to je nic. Dobře. A víš, co byla tam ta paprička? Co tam musíš zamornit? Třeba se tak... Psycho. A jako má to koumo, jo, co? Má to ten odsad, no? Jo. Tady to furt pálí, jo. Příjemný, když máš to mlíko v puse, ale už toho je jako moc toho mlíka už. To jo, no to už je pak jednou věc toho mlíka. Právě. Tak jo, zkusím zajít. Chceš? To máš. Tak jo, ty věc. No. Dík. Je vedro. Na. To by napomáhalo. No co? To by to bylo jak...
jako stačí, no. Myslím, že to je věkem rovnýka. Pěkně, pěkně.